Čau lidi, vítám u dnešního videjka. Dneska tak si zahrajeme Brainoty parkour, takže jdeme na to. Jo, ty je tady ten skibidák. Pojď. Jas, jsem tady tou borkou, kámo. Ne, to byl ještě další, škoda, kámo. Co je tohle? Jo, jdeme na to. Tady jsou dvě, takže já můžu také prostě a tady chodit, kámo. Yes! Kom. Ty no. OK, tak tady no. Zase to. Ne, aha, to je jiné. Já jsem se spletl úplně. Kamo, já chci mega vyhrát ty peníze. Kamo, proč tady to další, to samý? Nevím, ale něco aspoň. To je to samý. OK, tak to aspoň něco jiného. Dobrý. Yes. OK, tak. No, škoda, já jsem se myslela, že to už jsem na konci. OK. Brandy. Dobré, jdeme na to. Jo, ten Brainot je mega dobrý. Takže jdeme na to. Kam já už se nepamatuju, jak se tenhle Brainot jmenuje. Jo, tak to je tady ten Skibidi. Moc to je. Ten mobilíny, krokolíny. Oh, wow. Hustý. Dobře. Co je tohle? To je těžké. Sakra. Tady. Yes! Jsem na něm. To jsem dělal dobře, kamo. Já jsem vůbec nemohla najít. Ale teď, když, kamo. Co to je? Jo, teď ta kočka. Mňau. A mekači to mámo. Pojď, yes! Já už jsem skoro na konci, yes! Skoro, vidíte to druhý. Wow. 6, 7. Já jsem spadla, sakryš. Já jsem to, kamo, neviděla, já jsem se normálně zakoukala do nějakého. Jo, tohle tenhle Brainot. Já jsem dělal nějakou speedrunu, já nevím, kamo. Jen když jste dala speedrun, a to nevím, kamo. Počkej, tady je nějaké, co to je, nějaký kolo? Jdeme se tam podívat. To je ten YouTuber. To je on. To je... On tak nic, no. Tak pojď, jdeme se podívat. Pojď, prosím. Kamo. Aha, tak nemůžu, já jsem nevěděla, kamo. Já tuhle hru hraju, nebo tak po druhý jeden nějak, tak jdeme hrát. Co je tohle? Já chci mám mega velkou speedrun. Za kolik? Já mám 20. Já jsem zase... Kamo, já jsem zase spadla, já jsem nedávala pacha. Kamo, o tom je ten... Kam je tady ten mega dobrý YouTuber. Já ho zbožňuju tohle YouTubera. Kamo, tak pojď. Ne. 5, kde to je? Tady. Škoda, že tam nemůžu debarovat jako čísla, že jo, po 5 a tom, a že jo, tam budou čísla a my to musíme najít, že jo, to bude lehčí, kámo. Jsem zase zapomněla. Kámo, jich je tady mega málo, když se takhle podívám, jich je tady mega málo, co je tohle? Jo, to je tenhle šunkofláč. Jako já můžu jenom takhle prostě tady chodit. To je ten YouTuber! Tak nic. To je ten YouTuber. Jo, on! Já se s váma loučím, tak ahoj!